Ludmila si relief odnesla na svůj hrad Tetín, kde jej vroucně uctívala. Po její mučednické smrti jej zdědil její vnuk Václav, kterého vychovala v mariánské úctě a on jej nosil ustavičně u sebe. Měl jej také při válečném tažení do Kouřimy proti zlíčskému vévodovi Radslavovi. Tomu Václav, aby předešel krveprolití, navrhl, že místo bitvy se spolu utkají jen oni dva. Radslav se zalekl, když viděl kříž na Václavově helmici a kolem svatého Václava dva anděly a podrobil se pražskému knížeti bez boje. Když byl svatý Václav 28. září 929 nebo podle jiných pramenů roku 935 úkladně zavražděn svým bratrem Boleslavem ve Staré Boleslavi na prahu kostela svatého Kosmy a Damiana, byl s ním i jeho pobočník, průvodce a věrný druh, blahoslavený rytíř Podiven Podivín, muž čistého srdce a upřímné víry. Věděl o Václavově duchovní úctě k mariánskému reliefu, nechtěl jej nechat potupit od vrahů svého pána, sejmul jej z hrudi mrtvého knížete a utíkal pryč z města.